Jsou v trapu. Běžej. No ta docela ta holčina běží. Ta, jak se jmenuje? Kačerová. Kačerovic. Tady zpátky, jenom taky přes Dobrušku. To jo. Který Patrik tam jezdí? Toho, tak si musím zrejtovat. Tady tam bude možná Španěl. Ale řekni to šestkrát, oni se ti poslední vyptají. Tam zas běží. Michal na zemi. Taky. Zabloudil, svíť? Nastřílejte všechno, kluci. Teď do toho kopečku. Tak to tady budou mít čekačku pěknou teda. To už jedny tady čekají a teďka ještě tyhle. No.
Aby mu to nespadlo, no. Bacha na smyk. Takže nyní ho nesou tam a zpátky, jo? Nyní ho nesou tam, no. Tam mu zavážou koleno a drží. Jasný? A tady ti to sundají. Jo, ponesou tě bez kolena zavázanýho. A pak poběží. Musíš mu to pořádně skřipnout. Hodně překřížit hodně. Tak, jdeme do